turku nějakou. DJ, jo, vole. A co ty majáky? Ty budou blikat, ne? To ještě nikdo neví, vole. No na diskotéku, ale jedou, ne? No nevím. Já jsem ještě nezkoušel, já vůbec nevím, co to umí, neumí. No proč je to tady ta mrtka teda? No to bylo jakože nahradní, vole, dám na ty, vole, jinak jako hovno. Taky vemu a hodím mu jim na palice a bude klid. Tak jako jo, on by to chtěl udělat z toho, no, ale já nevím, jestli poběžej snad, jo. Obyčel od koníčka baterku, jako 24V, vole. 24V. No, jako združit ty velký tankový, vole. Ty krávo. A jebnou to do toho na těch klid. Kam? No jsou to. Přijít je tam, hodíte tam někam pod stůl a tu na to napojit, vole, přes nějaký ovládání, vole. Přes tu krabičku, to jsem představme to si chvíli, zase to má málo těch. Čo? Má málo amper tam. No ježiš, to je přesně. Jsme tam uvařili. No tu to asi nejde povolit, nebo co? Jak to vemu, ty vole, co poletí, ty vole? Buzeram, ty vole. Zapojit paniku, všechno špatně dopadne. Prostě nevyšroubuju, no. Mám to rozmrdat na kaši. Dej mi něco. No co chceš jako? Třeba kladivo. Ale máš do toho Kladivo. Samopál, kleště, šípačky. Samopál by taky nebyl marnej, vole. Možná pažbičkový mám do toho nasadit, vole. Ty potřebuješ domů, kamaráde, ty vole. Ty se potřebuješ dát do kupy doma, vole. To víme bez tebe, ty vole. Vylej si pořádně škézu, ty vole. Na umrlíkovat si tam, vole, pěkně půl litru slivovice a 2 dny o sobě nevědět, vole. To by bylo 10 jako zmrt. Co uděláš, to? To bude mít mladá radost teda s těma. To neudělám, vole, pač musím šukat, jezdit po návštěvách, takže na ní není vůbec čas. Ale trošku se jí Hoši, hele, ty vole, tady je taky seříznutej píčo, no. Co? Ten maják, vole. Jako jsme řezali my? Ne, to jsme neřezali my, to tady už je takhle originál. Tak ho, A tam zkušej. právě není. Nic zkoušet nebudu, já to prostě vemu ho tam, buď ho rozkopu, anebo ho nerozkopu, to je jednoduchý jako facka. A proč přinesli teda ten maják sem? Jestli funguje nebo nefunguje, nebo kdy to vzali? Já nevím. Tak jako všude všechno, vole. Někde to vydloubli, já nevím kde. No tady to je drží zase jako zmrt, to už to vidím, jak to nádherně bude. To poletí, chlapci, to bude mrdat, ty vole. No ještě, že jsi šel zrovna kolem ty hasiči, ty vole. Jebat to, ty vole. Buzíka. To je hovaďák, co? Chtěl bys si nestříkal trnek. Pičo. Dělej cápa, vole, no to si tady ty, kurva, vole. Ty vole, co ti říct a je to, vole. No tak říkám, vole. A je to. Vyndej to prostě, nezajímá mi to. Vem si to do prdele. Švihni s tím vozem, vem si to do prdele někam. Takhle mají pracovná. Tak, vem si to do té pracovny, vole. Tak mě to sem dej a za minutu to budeš stát, tak počkej. Dej to do kusu, ať je to pěkný, za minutu to máš zpátky. Pak zmontuj, hoď to na střechu nebo do prdele. Počkej, to máš ještě na diskotéku, vole. Já ti dám diskotéku, vole. Zahraju, vole. No, ty vole, já to ráno řeknu psychologovi, vole, že nemáme. On za 5 mu řekne, že vole, že máme majáky. Kdo? No ty. Já mu to neřek. Co blbneš, ty normální? Já jsem spal, vole. On přišel, vole, že chce, vole, zapojit majáky na diskárnu, vole. Já budu o něčím nevím, vole. Já mu řekl, že žádný maják nemáme. No, vidíš, no. Tak mu někdo řekl, že máme, no. A nebo není slepej, vole, ne. Ten je slyšel. No, on chtěl malý, ale on nechtěl tyhle, on chtěl klasický malý, ten co tady měl standard, už který ten oranžový. Jo, No, říkám, protože nemáme.